Čaute, zdravím vás u dalšího dílu a dneska uděláme to, že budeme ještě rozšiřovat ten barák tady o tu část, takhle kus dál. A ještě tady jsem si udělal už sklad, tady z té místnosti, jak jsme stavili. To už jsem si teda celý udělal, mám tady truhly, mám to i rozdělený trošku. To jsme chtěli udělat. To patří sem. Už jsem trošku rozdělený. A ještě jako první, co uděláme, že dojdeme do toho. Sem do dolů. Jinak už hraju na 1.5. Takže tady mám hnedka redstone blok. Protože jsem tady kopal, teď nevím kde, myslím, že tady. Oh shit. Hele, pojď sem. Chlapče, s tebou si rád dneska nebudu, jo? Promiň, ale teď nemám čas na tebe, takže umři. Ty vole, to bylo. Tyjo, kolik jich tady je? Už tady totiž já nějakýho slyším. Jo, tady. Já jsem kopal, našel jsem diamanty, takže si vykutáme. 1, 2, 3, 4 diamanty. Máme 17 levelů, plus vykutáme ještě tady to zlato. Asi si uděláme rovnou ten krumpáč a uděláme i enchant. Každopádně to je teď jedna věc, co jsem chtěl udělat, pak si sklidíme ještě farmičku rychle a pak začneme rozšiřovat ten dům. To tady nechám zatím, tady nepřekáží. Ještě jedna věc, udělám tohle z toho. Takže teď nevím, jestli jste mě slyšeli, protože jsem měl docela dost nahlas zvuky. Takže doufám, že jste mě slyšeli. Když ne, tak je to špatný. Ale snad to bude aspoň trošku slyšet. Takže teď si dojdeme ještě na tu farmičku, sklidíme to. A půjdeme rozšířit ten dům. Takže tady to sklidím. A něco vyrostlo už. Rychlý sklízení. Tak, slyším zombíka někde. Ale ten mě nezajímá. Tak, sklidíme to. Ještě tam mám něco. Tady skočím pro tady tu. Skočíme sem. Tady sbíráme tady ty dvě. Tam mám tu jednu ještě. Sklidíme rychle dýně. And. Dobrý. Sklidíme ty dýně. A půjdeme teda pracovat dál. Pak zase v offscreenu asi zkusím něco těžit a to. Abych měl teda nějaký ty ještě diamanty, abych našel nebo to. Kde se mi budou ještě hodit. Plus bych ještě pak někdy časem udělal to osvětlení tady, to když tak v dalším díle, nebo to, že tady uděláme už glowstone lampy. Prostě, aby to tady bylo líp vypadalo. A já to ještě trošku snížím ten zvuk. Takhle, dobrý. Jo, tady dám vypálit ten. Počka, tady nemám uhlí, takže sem. To dám vypálit. Pak. To bude tady? Ne, tak tady až. Ne, počka, tak tady. Jo, tady. Sem teďkom vlastně nic nebudu dávat, akorát jeden diamant. Potom se těch trohlách nevyznám, páče mám jenom některý označený. Jo, počkej, tady jsou dropy, sem hodím tady to. Jo, melouny. Dýně, ty jsou tady. Jo, tady mám tady to. Ještě mám dropy tady dva. Takže to ještě sem, dobrý. Takže uděláme to, že prostě rozšíříme ten dům tady o tu část, takhle až dáme k tomu. Že to tady zase rozkopu. A snad aspoň kousek stihnu. Protože nechci zase dělat moc dlouhý díly. Takže aby to bylo max těch 20 minut max. Takže tak no. Takže teď ani na to není moc čas natáčet. Jako občas teďko natáčím docela dost, jsem natáčel, ale to bylo proto, že byl víkend, plus jsem měl ještě nějaký videa natočený dřív, tak proto.
A teď už moc času zas mít nebudu. Takže zase škola a tak. Takže to udělám takhle. A udělám to až k tomu takhle sem. Tak. A tady budu mít zase vokus rozšířený dům. Tady si pak taky můžu něco postavit, udělat v tom teda. Ale ještě pak budu přemýšlet o tom, co tam udělat. Že bych to udělal úplně stejný jako to, asi jo. Že si tady vezmu ten tak, no vezmu tady to takhle. Udělám ty skla teda. Tak, udělám to teda všude, seru na to. Nechce se mi to moc pracně dělat, takže to udělám celý takhle. No, ještě mi plno zbylo, takže pohoda. Tak a tři. Tak, teďko potřebuju briky, ty jsou tady vlastně. Si vezmu tak a půl, to by mělo stačit, plus si musím vzít ty, no, pískovec. Ne, jo, tady. A já nemám pískovec, to je špatný. Já si takhle udělám pár pískovce z písku, teda. Sice budu mít málo, ale to nevadí zatím, bude stačit. Těch necelý stack. Tak to pak časem dodělám. Ještě tohle z toho udělat. Tak. Říkajte, jak tady měl ještě nějaký mít teda vlastně, že jo? Je tady. Vezmu všechno teda. Udělám z toho i tady to. Tak. 52 to by mělo stačit. Když ne, jak to dodělám někdy jindy. Tak, no. To nebude vypadat asi moc špatně ani. Tak. Když teď nevím, jak budu hodně dělat videa, protože teď zase nebudu mít nebudu mít moc času. Kvůli škole a tak. Takže teď to vidím tak. Snad aspoň ty jedno video, ty ve do dvou dnů, doufám, že budu mít aspoň. A že to aspoň takhle budu stíhat. A jinak by to bylo docela špatný, no. Tak. No jo, no, ještě, že jsem si vzal docela trošku víc, no. Tak a strop udělám, že bych ho udělal jako tam, nebo počkat. Jdu z toho dělat taky ty, sandy. Ale to jsem nechtěl udělat. No víte, co myslím, prostě ty. Jo, jdou půl bloky. Že já udělám tady to. Tak. Snad mi to aspoň na kousek vystačí tady to. Ale hlavně tady to má kvůli tomu dolů, že jo. Si pak budu ještě dodělávat. Protože tady mám vlastně ten důl. Myslím si, že tam do něj spadnu, až tady teď takhle budu chodit. Takže, no. Prostě já bych to tady měl dobře udělaný už. Pak budu ještě trošku rozšiřovat ten dům někde. Nebo to prostě. Budu se to snažit udělat co nejlepší, ten barák tady zatím. To mi vůbec nemůže vystačit tohle z těch pár briků. To mi vystačí sotva na půlku, ty vole. To je špatný. Špatný, hodně. No. Ale zase tak špatný to ani nebude, no. Tak to vypadá, počkat, hned se podívám. Jo, to bude pohodový. Aspoň budu mít takový hodně různý barák. Tak. No. Aspoň něco jsem teda udělal, no. Totálně nevím, jak dlouho natáčím. Takže ještě udělám tohle. Dalo mi to něco málo. Ale furt málo mi to dalo.
Že udělám ještě to, že dám takhle vypálit kámen. Sem a sem. Tím bych měl získat taky nějaký level, myslím. Každým vypálením je nějaký level. Plus ještě sticky potřebuju. Mám je tady u těch kolejí tady někde. Nemám. Chci udělat totiž ten krumpáč. Jo, tady. Tady je dřevo. Tak. Dělám ten krumpáč, pak ho enchantnu jenom. Aspoň na 20, kdyby se mi povedla. A něco fakt dobrýho. Počka, dává to? Jo, dává. Sice málo, ale dává. Takže teď se jenom rychle vyspíme. A uděláme to teda, a pak to ukončím. Takže udělám ty breky ještě nějaký. Tak, no, tak to budu čekat dlouho, no. Takže udělám ještě takhle, dobrý. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, tak. 24, zatím tady něco udělám. Jestli mi vypálí další. Tak, se tam kapka vůbec jakože nefunguje, ale to je jedno. Ji pak někdy předělám, nebo ji úplně zkuším. Nebo prostě časem jí zpravím, aby fungovala. To bude asi nejlepší, takže teď prostě vůbec si nebudu s ní nic dělat. Já si ji prdal. Kde je? Myslím, že se písek, ty vole. Ich ty lák. Jaká je nesnáším. Takový ichtyl, ty vole. Tak. To jsem udělal špatně, to patří sem. Tak. 4, 1, 2, 3, 4, 4. Tak, no, aspoň kousek, abych teda dneska dodělal, pak třeba v offscreenu dělám podlahu už jenom. To už není nic těžkýho. Mám tak na 5 minut, 10 max. Tak, takže, tak, no. Proč mi to nedává? No, teď mi to dalo nějaký málo levelů. Takže aspoň něco. Udělám další půl bloky, dobrý. Postavím teda to. Jak dlouho natáčím, by mě zajímalo, ale. Protože vůbec jsem teď nekoukal. A tak. Teď jsem to posek. Teď jsem si zničil krumpáč trošku, ale to nevadí, seru na to. To se ztratí. To se ztratí. Doufám. 3, 4. 2, 3, 1, 2, 3. Takhle, počká se ještě podívám. Možná tady ještě nějaký. Jo, ještě mám bríky, tak proč nepoužiju tady to. Takhle na. To by mi mělo vyjít už teď. Takže. Tak. Ty vole. To pak ještě předělám. Takhle bych tam nespěl. Takže. Sem dává bacha. Rád bych zase les po žebříku nahoru. Tak, takže teď. Tak, tak. Tak. Ještě tady to rozbiju. Spravím to teda. OK. Tak jo. Ještě udělám ten enchant na těch 17 levelů. A doufám, že tam bude něco dobrýho. 12. 12. Aha. 16. Ale risknu to, co tam mám. Účinnost a štěstí. Jo, dobře. Ten se docela poved, tenhle krumpáč. Tak jo, no. Se s váma asi budu loučit teď. A u dalšího dílu, nebo u dalšího videa. Čaute.